Dnešním ránem skončila návštěva čínského prezidenta Xi Jinpinga v Moskvě. Rusko se jí snaží prezentovat jako velmi úspěšnou. Vladimíru Putinovi se ale podle amerických analytiků Institutu pro studium války pravděpodobně nepodařilo dojednat neomezené dvoustrané partnerství. Skrývá Kreml zklamání z průběhu a výsledků tohoto samitu a máme věřit ruským výhruškám o vybombardování hágu. Začíná Epicentrum s Markétou Wolfovou. Vítejte. Ve studiu je se mnou bývalý ministr zahraničních věcí Tomáš Petříček. Dobrý den. Hezký den. Politická důvěra mezi našimi státy posiluje, společné zájmy se násobí a národy se zbližují. To jsou slova Xi Jinpinga během jeho návštěvy v Moskvě. Jaké pocity ve vás konkrétně vyvolalo sledování tohoto průběhu? Ve mě to vyvolá především obavy z toho, že ta spolupráce mezi Ruskem a Čínou se bude dále prohlubovat, že vlastně oba státy budou ještě více než do posud se snažit mezinárod, pravidla mezinárodních vztahů a mezinárodního systému, který do posud byl založen vlastně na pravidlech, které vznikly po konci druhé světové války. A ta druhá obava je, že Čína ukazuje to, že není neutrální v konfliktu na Ukrajině, že ať se tváří, že usiluje o mírové řešení, tak vlastně podporuje Rusko. Šéf české diplomacie Jan Lipavský hodnotil summit v událostech komentářích slovy stále rostoucí spolupráce Ruska a Číny je znepokojivá. Je to něco, co musíme velmi bedlivě sledovat. Zároveň ale také zdůraznil skutečnost rostoucí závislosti Ruska na Číně. Zajímá mě proto, je tato závislost Ruska na Číně něco, čeho bychom se měli obávat spíše my jako Západ anebo samotné Rusko? Já jsem především přesvědčen, že Rusko by se mělo obávat této rostoucí závislosti, ať už v ekonomické oblasti, v technologiích, a nakonec i v té mezinárodní politické rovině, protože Rusko dnes už s výjimkou teda velkého jaderného arzenálu, tak nemá moc to nabídnout partnerům v jiných částech světa. Čína naopak má a myslím, že právě ten tandem Rusko-Čína tak není v našem zájmu, aby fungoval takto. Měli bychom Právě spíše sledovat to, jak ta rostoucí závislost Ruska na Číně se může začít otáčet, například i v ruském veřejném mínění proti tomuto dalšímu utužování té, té závislosti. Jak to veřejné mínění vypadá aktuálně? Je ruská společnost zatím nakloněna tomu spojenectví s Čínou? Tak pokud se bavíme o veřejném mínění v Rusku, tak samozřejmě to není to samé, jako kdybychom se bavili o veřejném mínění u nás v Evropě, v Spojených státech. Zdroje informací jsou kontrolované, funguje cenzura, takže ty informace jsou filtrované, občané se prostě nedozví Ale například na Dálném východě se projevuje to, jak Čína ekonomicky proniká do Ruska a myslím, že to může vyvolávat jistý resentiment já si myslím, že je také dobře si uvědomit poměrně složitou historii rusko-čínských vztahů od 19. století, které, která byla plná konfliktů a nakonec vlastně i toho využili Spojené státy v 70. a 80. letech, kdy vlastně odtrhli Čínu z toho, vytrhli Čínu z toho bloku dominovaného sovětským svazem a umožnilo to trochu i změnit vlastně mezinárodní situaci, otevřel to prostor k detant. A nakonec možná to také byl jeden z kroků, který přispěl ke konci studené války. Jak moc tuhle závislost prohloubila konkrétně válka na Ukrajině a ten uplynulý rok? Výrazně. Za prvé, Čína pomáhá Rusku obcházet západní sankce. Rusko například i používá pro některé potřeby čínské měny. Už není tolik závislé pouze na obchodování v dolarech. Zároveň se také prohlubuje ta technologická závislost, včetně toho, co vyvolává obavy, že Čína dodává do Ruska ve stále větší míře tzv. zboží, které, má, které může být použito i pro vojenské potřeby, tzv. zboží dvojího užití. A asi nejvýrazněji se to projeví v té ekonomické rovině. Dnes Čína patří k těm nej, Nejdůležitějším ekonomickým partnerům Ruska. Rusko Číně dodává za poměrně pro Čínu výhodných podmínek nerostné suroviny, Čína naopak zboží. A ještě když se vrátíme ke slovu ministra Lipavského, ten včera uvedl, můžeme vůči Číně vysílat signály, aby si velmi dobře rozmyslela, jaká míra té spolupráce bude. S tím, že tak činíme, je Západ ve vysílání těchto signálů dostatečně dů, důsledný, co se týká třeba sankcí, ale i dalších věcí? Asi bychom si měli nalít čistého, čistého vína. Ano, myslím, že Západ vysílá signály. Nemá určitě zájem na tom, aby Čína jakkoliv aktivněji podporovala Rusko ve vedení války proti Ukrajině. Ale žijeme ve světě, kde to napětí mezi Čínou a zejména Spojenými státy stále roste. A ty signály jsou přijímány s jistou mírou rezervovanosti na straně čínské, čínské reprezentace, na straně Pekingu. Takže spíše otázka těch dopadů na to, jak mohou tyto signály změnit čínské chování. A já ještě doplním, myslím, že naším zájmem nakonec je, ale abych konflikt na Ukrajině se nešířil a aby to nebylo zdroj nějakého širšího světového konfliktu. Takže byste třeba řekl, že nejrůznější sankce, ať už ze strany Evropy, ale i Spojených států, by se mohly klidně vůči Číně zesilovat, kdyby se mělo partnerství s Ruskem utužovat? Určitě. Zároveň ale také se hovoří o nějakém odpojování se ekonomickém, technologickém se odpojování vlastně západu od Číny. Měli bychom velmi realisticky se vyhodnocovat, co to pro nás může znamenat, jaká jsou tam rizika, negativní dopady. A zároveň si také vyhodnotit tu nutnost posilovat naši bezpečnost. Čína je riziko pro naši bezpečnost. Je to aktér, který se spochybňuje ty pravidla, na kterých fungují mezinárodní vztahy na řadu desetiletí. Chce stále více a stále asertivněji se chovat jako i globální bezpečnostní aktér. A já jsem přesvědčen, že bychom měli radši chtít žít ve světě, kde platí pravidla, které jsme spolu v minulosti. Než pravidla, které by ráda Čína začala zavádět v život. Peking v únoru představil vlastní mírový plán, ve kterém mimo jiné vybízí, aby se obě země zdržely útoků na civilní obyvatelstvo, vyzývá ke zřízení humanitárních koridorů, ale i k ukončení západních sankcí proti Rusku. Zároveň se hlásí k principu svrchovanosti, nezávislosti a územní celistvosti všech zemí. Podle slov Vladimíra Putina by se mohl stát základem pro urovnání konfliktu na Ukrajině, jak ale vnímáte, tento plán je reálné, aby ho obě strany, jak Ukrajina i Rusko, považovaly za směroplatný. Za prvé ten plán poměrně nejasně hovoří o tom, kdo stojí za konfliktem. To myslím, že je první problém tohoto návrhu. Za druhé Čína velmi, velmi obecně hovoří o územní celistvosti, nehovoří o územní celistvosti Ukrajiny, nehovoří o tom, teda, jak ona sama vidí, že by mělo, měla nastat obnova té územní celistvosti. A za třetí, na trámec tohoto plánu je potřeba také sledovat to, jaké jsou třeba vyjádření čelních čínských představitelů, včetně teda prezidenta Xi Jinpinga v Moskvě, kde i ve tom společném komuniké přejímá do značné míry ten ruský um, pohled na, na konflikt, ten ruský, uh, tu ruskou retoriku, uh, která víceméně se snaží vinu svalit na Ukrajinu, potažmo na uh, západu evropské uh, státy, na NATO. A, v tomto směru já myslím, že to je pro nás jako nepřijatelný pohled. A opět se dostávám k tomu, co jsem říkal, že Čína navzdory tomu, jak deklaruje, že je neutrální, tak je zřejmé, že podporuje Rusko, je spíše na straně Ruska, vnímá ten střed podobným prismatem, podobným pohledem, jako ho vnímá Rusko. Je pravda, že ta podpora ruska je velmi znatelná, i přesto generální tajemník NATO Jens Stoltenberg včera uvedl, že existují určité známky, že Rusko žádalo Čínu o dodávky zbraní pro válku na Ukrajině. Severoatlantická aliance však podle něj nemá žádný důkaz, že ji Čína skutečně vyslyšela. Jaké jsou po tomto setkání podle vás vyhlídky na to, že by Čína opravdu aktivně a napřímo Rusku dodávala zbraně? Já jsem osobně nezaznamenal nějaké... Ověřitelné důkazy, že by Čína v nějakém větším míře dodávala vojenský materiál Rusku. Hovoří se o nějakých případech dodávání právě materiálu dvojího užití, materiálu, který například může Rusko použít pro vlastní výrobu vojenského materiálu. Ale ta, ta druhá stránka toho, myslím, že v tomto směru i rozumím tím vyjádřením generálního tajemníka Severotanské aliance je, že my bychom měli především Číně vysílat ty signály, že případně aktivnější, případná aktivnější podpora Ruska, masivní dodávky třeba zbrojního materiálu, prostě by znamenaly jako zásadní narušení vztahu mezi Evropou, Spojenými státy na jedné straně a Čínou na té druhé straně. Prostě Čína může dělat mnohem více pro Rusko, a tím to nedělá a to myslím, že fakt, který bychom měli vzít v potaz. Peking zůstává zdrženlivý i v otázce odebírání výrazně většího množství plynu, tak aby Rusku prakticky kompenzoval vývozy na západ. Ani na to Peking nekývnul, jak velkým zklamáním pro Vladimíra Putina je právě tohle. Pro Vladimíra Putina to asi je zklamání, ale Čína se chová v tomto pragmaticky, sleduje svůj vlastní zájem, sleduje ty nejvýhodnější možnosti, které jsou k dispozici Stejně jako někteří jiní aktéři, přiznejme si třeba Indie, také využívá té situace, protože to pomáhá jejich ekonomice v současné velmi nestabilní globální ekonomické situaci. Takže v tomto směru myslím, že Čína se chová racionálně, chová se nebo se svého pohledu racionálně, sleduje své zájmy a ty se nutně nemusí ve všem shodovat se zájmy Ruska teda. V čem konkrétně ten zájem tady v této oblasti tkví? Je to o tom, že si chce Čína co nejvíce zachovat pestrost dodavatelů nebo jsou to i třeba obavy právě ze zesílení sankcí ze západu. Čína určitě stále ještě vyvažuje tak, aby nepřekročila nějaké pomyslné červené linie, aby se třeba sama nestala třeba terčem větších sankcí ze strany spojených států nebo jiných západních partnerů. Čína i čínská ekonomika. Myslím, stále je velmi závislá na mezinárodním obchodu obchodu právě s vyspělými demokraciemi a nechce to ohrozit. Na druhou stranu také sleduje svůj vlastní zájem, hledá nejlevnější možnosti, pokud má možnost odebírat z více zdrojů levné energie, tak ví, že to je v jejím zájmu, ať už to se týče energetické bezpečnosti, Konkurenceschopnosti jejich výrobků, její ekonomiky. Takže myslím, že v tomto prostě je Čína velmi pragmatická. Schrnu tu podtrženost tohoto setkání: Oděl tedy uh, spokojenější Setin Pching nebo Vladimír Putin? Já si myslím, že oba dva mohou být částečně spokojeni. Vladimír Putin ukázal že světu, že není izolován, že má po svém boku um, jednu z nejvýznamnějších ekonomik světa. A si tím ping myslím, že odjel především s těmi, těmi praktičtějšími výsledky v té ekonomické oblasti. A vlastně potvrzení toho, co i veřejně deklaruje, že vlastně usiluje o takzvané ku partnerství bez, bez limitů s Ruskem, které slouží především k vyvažování vlivu západních mocností, Severovské aliance Spojených států. A vlastně je to i nástroj, jak revidovat, nebo jak vlastně umocnit tu snahu Číny revidovat vlastně vůbec vlastně ty pravidla mezinárodních vztahů. V době návštěvy čínského prezidenta proběhla návštěva také japonského premiéra na Ukrajině. Jak vnímáte zapojení této azijské velmoci tímto způsobem do války na Ukrajině i to, že tyto návštěvy proběhly najednou? Můžeme to vnímat jako jistý symbol. Japonsko Na prvé teda velmi úzce spolupracuje s uh, demokratickými státy, které aktivně Ukrajinu podporují. Uh, je také to země, která, která má obavy z růstu uh, vlivu Číny. Takže uh, jestliže na jedné straně máme tady ten uh, jistý blok Rusko-Čína, -čín, Rusko Čína-Rusko, tak Japonsko a další země ve východní Ázii si jsou vědomi, že naopak musí ukázat uh, tu, blízkost a to partnerství s evropskými státy, se spojenými státy americkými, protože je to jistá protiváha. Nemůžeme ale opomenout ani skutečnost, že tribunál v Hágu vydal zatykač na Vladimira Putina. A co ten v tuto chvíli vysloveně v těch praktických dopadech pro ruského prezidenta znamená? V praktických dopadech to asi nemá žádný zásadní, nepřináší to žádnou zásadní změnu pro Vladimira Putina. Je to do jisté míry významné, významný symbolický krok, který především říká, zločiny proti lidskosti, válečné zločiny prostě nemohou být nepotrestány. Prostě stále platí vlastně mezinárodní pravidlo odpovědnosti za, za zločiny, i když se jedná o představitele významného aktéra, významného státu, jako je Rusko. Z dlouhodobého hlediska tady si netroufám odpovědět, jestli to může mít praktické dopady v podobě třeba omezené ochoty Vladimíra Putina třeba cestovat do jiných částí světa, kromě těch nejbližších spojenců, kteří by ho v životě nebo by ho nikdy nevydali k stíhání jestli může to omezit jeho ochotu třeba jednat se západoevropskými nebo americkými, americkými politiky. To jsou skutečně jako zatím podle mě otázky, které, na které nemáme jasné odpovědi, jsou otevřené a nechtěl bych předbíhat. Ministři spravedlnosti se v pondělí sešli v Londýně, aby probrali možnosti, jak vyšetřování válečných zločinů podpořit. Co je podle vás právě v tomto směru tou nejzásadnější úlohou Česka? Já jsem přesvědčen, že Česko by mělo stále trvat na tom, že válečné zločiny, i kdybychom vstoupili do nějaké fáze mírových jednání, tak nebudou zameteny pod koberec, že se řádně vyšetří. A vlastně trvat na tom, že minimálně naši nejbližší partneři, naši nejbližší spojenci vlastně budou zastávat tyto podobné pozice. Že to myslím, to je spíše diplomatická role České republiky, která aktivně vlastně usilovala a myslím, správně usilovala o to, aby vlastně válečné zločiny spáchané v průběhu plynulých 13 měsíců na území Ukrajiny prostě byly vyšetřeny. Podaří se podle vás Vladimíra Putina dostat před tribunál? Asi bych v tomto byl trochu skeptický. Je především otázka vymahatelnosti tohoto, tohoto, kroku na území Ruska. Možnost vydání připravu, v úvahu, pokud by došlo k nějaké změně v Rusku samotném, pokud by Rusko vlastně vydalo Vladimíra Putina. Už třeba proto, že z toho důvodu, že konflikt skončil, vláda v Rusku prostě chce záležitosti urovnat, a chce najít cestu k narovnání vztahů s západoevropskými partnery, s demokratickými partnery. Ruské úřady zahájily trestní stíhání soudců Mezinárodního trestního soudu právě v návaznosti na to, jak se hák zachoval právě k Vladimíru Putinovi. Co si představit pod tímto? Ono to není překvapivé, je to součást strategie ruská, která není jenom době vojenských operací na Ukrajině, ale i v vlastně té komunikační rovině ve snaze uh, ukázat, uh, ukázat alternativy, uh, zejména třeba státům, které si drží jistou, jistý distanc od konfliktu. To prostě také je otázka uh, domácí. Uh, ukázat, že my si nenecháme tady nic líbit od mezinárodních institucí, které které byly zřízeny za účelem, který teď naplňují, ale Rusko prostě se tím nenechá zvyklat. V tomto ohledu šel ještě dál bývalý ruský prezident Dmitrij Medvěděv, který na svém telegramovém kanále uvedl, je snadné si představit nadzvukovou raketu směřující z ruské lodi v Severním moři až k, k soudní budově v Hágu. S tou by nedokázali nic dělat. A jak by se měla Evropa obávat podobných výhružek o vybombardování ze strany bývalého ruského prezidenta? Asi bych nebral úplně na lehkou váhu to, že takto významný představitel ruského režimu používá takováto vyjádření. Není to poprvé. Pan Medvěděv už se proslavil tím, že jadernými zbraněmi hrozí poměrně pravidelně, řekl bych možná v jisté, jisté týdenní frekvenci. A, a, bohužel to teda nepřispívá k nějakému, nějakému, předvídatelnějšímu vývoji. Ukazuje to, že skutečně v řadách ruských představitelů jsou velmi nebezpeční lidé. A to riziko, že konflikt by mohl předůst ještě v závažnější střed, vojenský střed tady je, neměli bychom ho podceňovat, ale zároveň bych se stále sklonil k tomu, že Rusko bude se chovat realisticky, bude, bude samo chtít, aby ten konflikt nepřesáhl jistou míru intenzity, ne, nedopustí to, že by to mohlo přerůst v to, co se možná někteří obáváme nebo obávají třetí světovou válku. Tolik to máš, Petříček, díky za váš komentář. Děkuji za pozvání a přeji hezký den. A to už je pro dnešek z Epicentra všechno. Nezapomeňte nás sledovat opět zítra od 15 hodin. Naviděnou.